Čau běžci, já jsem dneska přijela do sídla Běhej lesy. Mám tady Honzu Lejdu, který je nejen projektový manažer, ale vedoucí vlastně projektu Běhej lesy. A já bych se ho chtěla zeptat, jak to bude se závodama v následujících týdnech. Ahoj Honzo. Ahoj. Hele Honzo, jak jste přežili karanténu a koronu? Budu upřímný, myslím si, že asi pro nikoho z nás, skoro v žádném odvětví, to nebylo jednoduché. Bylo potřeba udělat spoustu jako rozhodnutí, spoustu opatření, spoustu věcí se muselo měnit. Tím, že tahle věc vlastně jako nikdo ji nenaplánoval, nikdo ji nečekal a přišla z ničeho nic. My jsme v tu chvíli měli nějaký měsíc do prvního závodu, to znamená, že všechny ty procesy, dodavatelé, partneři, závodníci, všichni vlastně už počítali s tím, že ten závod se bude konat. Najednou prostě přišlo tohle jak blesk z čistého nebe a my jsme tohle museli všechno najednou stopnout a začít vymýšlet prostě scénáře, jakým způsobem to uděláme, abychom vůbec udrželi celý ten seriál, abychom udrželi si možná v důsledku i svojí práci, protože samozřejmě jasný, že to má i svoje nějaké ekonomické hlediska. Vy jste vlastně v rámci i karantény, tak vy jste udělali virtuální závod s podtitulem Rozdýchej to. Už víš, jak to dopadlo? Vím, jak to dopadlo a mám z toho fakt velkou radost. Vlastně ta iniciativa nebo ta výzva se zrodila hlavně z toho popudu, že už to bylo opravdu nastartovaný, že ty závody budou, už jsme se na to těšili, stejně tak jako běžci se na to těšili. A když jsme viděli, jaká je ta situace, že se prostě nemůže sportovat, nemůžou se pořádat vlastně ty hromadnice, tak jsme si říkali, že bychom stejně nějakým způsobem asi chtěli to sportování, ať trošku jako virtuálně udělat. No a vymysleli jsme vlastně na koleně, bylo to toho projekt, který vlastně vznikl během týdne a během týdne jsme ho vykopli ven. Tak jsme vymysleli tuhle tu výzvu a zapojilo se do ní ve výsledku nějakých 1300 lidí. Napříč jako opravdu spektrem, ať už sportovním nebo různé jako osobnosti a tak dále. A to hlavní vlastně vybíralo se nebo nakupovalo se na ty v rámci toho projektu virtuální startovné a vybralo se nějakých přes 500 tisíc. A celá tahle částka, nebo respektive k té částce velmi přispělo to, že nám ji zdvojnásobil náš partner General Investments, kteří se rozhodli vlastně, ta myšlenka se jim natolik líbila a jsou s námi v tomhle ohledu a v rámci toho seriálu tak propojení, že nám v tomhle tomu fakt jako hodně pomohli a i díky nim je to číslo takové, jak je 500 tisíc a tahle částka se teď rozdělí vlastně do 4 regionálních nemocnic, tam, kde máme závody a půjde na nákup plicních ventilátorů v těch daných nemocnicích. Mm-hmm. A teď jsme teda v situaci, kdy už se ty opatření uvolňují. Co plánujete teď? My jsme vlastně 2 týdny zpátky iniciovali ještě jednu výzvu, tentokrát ne charitativní, ale ta nese název Za zdravé Česko, což je vlastně iniciativa všech pořadatelů, nebo respektive shromažďuje všechny pořadatele sportovních akcí, ať už je to běh, cyklo a tak dále. A šli jsme s touhle iniciativou vlastně za krizovým štábem, respektive za některé členy. A podařilo se nám domluvit schůzku s panem docentem Maďarem, s epidemiologem, který má velký vliv na to vlastně, jak se ty opatření uvolňují a tak dále. A snažili jsme se jim vlastně vysvětlit, že ty závody se dají udělat v nějakém jiném režimu, než tak, jak jsme byli zvyklí, že to nemusí být riziko vlastně nějakého dalšího přenosu a nákazy a tak dále. No a vlastně už na té schůzce jsme se domluvili a teď tento týden to vešlo v platnost, že se hromadné akce zase můžou konat. Konkrétně toho 11. května s nějakým limitem 100 lidí a my doufáme, že tenhle ten limit, pokud se nestane nic neočekávaného, tak by se měl se navyšovat. To znamená, že my jsme se rozhodli v návaznosti právě na tuhle schůzku, že posuneme závody Běhej lesy zpátky na červen, respektive ty dva závody, které se měly konat v červnu,
a my jsme pro ně udělali náhradní termíny v létě a na podzim, tak je zase vrátíme zpátky, čímž pádem ta sezóna začne už za 3 týdny pro nás, takže asi si dokážeš představit, co to teď pro nás znamená v rámci 3 týdnů to dát celé dohromady. Na druhou stranu těšíme se na to a mimo jiné, krom toho důvodu, který už jsem zmínil, a sice, že vlastně oficiálně už to je povolené, tak tou hnací silou vlastně byly reakce jako lidí, běžců a celé té komunity, z které jsme cítili, že už jakoby to sportování chybí, to závodění, že jim chybí. Takže věříme, že to dopadne na úrodnou půdu a že se za 3 týdny v pozitivní atmosféře všichni setkáme na Vysočině. Byť ty závody nebudou vypadat tak, jak vypadaly dřív, bude to vypadat trošku. Já se teda moc těším. A Honzo, máš představu, jak ty závody budou vypadat teda? Jak jsem říkal, budou vypadat trošku jinak. Je jasný, že budeme muset dodržovat hygienická pravidla, budeme muset dodržovat další opatření, která nám právě v rámci té schůzky jako byla doporučena. Ať už se to týká třeba nějakých jako intervalových startů po těch skupinách, které se nebudou smět potkat. S tím, že teď ten limit nevíme, může to být 100 lidí, může to být 200 lidí, nevíme, ale budeme to vědět velice brzy a to asi zařídíme. Což je asi jako největší změna. Na druhou stranu to může mít i svoje výhody, protože v tuhle chvilku budeme pouštět vlastně na tu trasu mnohem menší počet lidí v nějakých časových odstupech. Takže třeba zrovna v případě Běhej lesy si troufnu říct, že to může být ještě lepší, než to bylo pro ty běžce, protože budou mít vlastně tu trasu jako pro sebe, odpadne takové to loktování na startu a podobně. Taková hromadnější bíla. Přesně tak, přesně tak. Takže ve výsledku si myslím, že pro běžce by to mohlo mít jenom pozitivní dopad. No. OK, takže teďka je na řadě 6.6. Brdy? 6.6. Vysočina. Začínáme 27.6. Slavkovský les. A potom už ta sezóna vlastně jako běží tak, jak jsme udělali tu termínovku vlastně na jaře. A co bude s těma závodama, které se neuskutečnily? Ty závody mají náhradní termíny v létě a na podzim. V tuhle chvíli zůstáváme v tom stavu, jaký je teď, to znamená ta termínovka, která je teď daná, tak ta platí. Těžko říct, co se bude dít. Samozřejmě jako vnímáme i to, že se může stát to, že se něco podobného, ať už ve větší míře vrátí. Proto je naší snahou ty závody udělat vlastně co nejdřív, protože asi ve zkratce lepší nějaké závody než dáme. Honzo, já bych ti chtěla moc poděkovat za tvůj čas. Budu se těšit, že se potkáme na závodech, ať už u rozcvičky, nebo u úplně něčeho jiného, na startu nebo na trati. A já vám držím palce, ať to všechno dobře dopadne. My děkujeme a já si myslím, že já držím palce všem ostatním organizátorům a obecně asi sportovcům, kteří jsou v podobné situaci jako my a řeší podobné problémy a že jich není málo. Ale myslím si, že když se k tomu postavíme čelem a budeme to brát selským rozumem a základní pravidla, tak si tu sezónu ještě všichni užijeme. Tak jo, díky moc. Ahoj. Ahoj.